tě je 35. Mně 30, nebo 35. Ty jsi řekla ideální. Dobře, krásně posazená. Ale čau, no, my jdeme taky, my jdeme na tu mrznou, jdeš tam? My jdeme na Čakovic, teď co? Já ti domů nemůžu dát, já tě vám do Čakovic. Tomáš jede přes prosek. Tomáš byl si nominován za krasavce tady. Ale já nemám majdo, ty máš balón, to majdo. Teď ti je kam dali, kde je? Tady je. Perfektně schovaný, to je nejschovanější balon. Na placu. Čau, lec si to, jo? Ahoj. Ale kdyby to... Jada! Tak už můžete asi. Tak kam jdeš se? Ujazené. Davide. Četme je tamhle, Davide. Míša. Míša. Jdemeš. Ale doufám, že tady nic nemáme. Míša zemlo. Ale čau. Ahoj. Hezky, Tome. Já si chci ještě jednou pokrout. Pečku. Tak ten byl výborný. Ten byl golfský pálek. Jeba, ty jsi ještě nekopal. Čekujte nejbranka. Jo, to jsme jenom. Chyba celka malé. Jo! Jo!